David Price je jeden z největších českých matematiků. Narodil se v roce 1947 a vystudoval matfis na Univerzitě Karlově a do revoluce tam také působil. Hned po revoluci dostal místo v Anglii na Londýnské univerzitě a v roce 2006 přišel na univerzitu ve Warwicku, kde působí dodnes jako emeritní profesor. Věnuje se takzvané čisté matematice. Zabývá se analýzou a do detailů studuje funkce na množině reálných čísel. Celý život luští matematické hádanky, které patří k těm nejtěžším. V roce 2008 získal Pauliovu cenu Londýnské matematické společnosti za vynikající přínos k analýze a geometrické teorii míry, včetně vyřešení dlouho otevřeného problému popisujícího vztah geometrické struktury množin a měr v euklidovském prostoru. Prý byl schopen dělat několik věcí najednou a byl tak rychlý, že dělal výpočty na hřišti, když hlídal děti. Každý na něm obdivuje jeho nezvyklou skromnost. My v Neuronu Davida Price neskromně obdivujeme za to, že má odvahu vyhledávat dosud nevyřešené matematické úkoly a odkrývá jejich tajemství. Proto mu udělujeme cenu Neuron za celoživotní přínos vědě v oboru matematika.